Pane poslanče Juchelko, bude váš předseda žádat například o schůzku s prezidentem republiky? Už jsme slyšeli, že se mají konat pravidelné schůzky například i mezi prezidentem, premiérem a také předsedou nejsilnějšího opozičního hnutí. Tak nechystá se něco podobného? To já samozřejmě jako nechám na nich, já nevím, do jaké míry se tady všechny tady tyto strany domlouvají, tak pokud k tomu dojde, to samozřejmě, tak já se domlouvám, že se nikdo od nás nebude bránit. Nevím, tak uvidíme, jestli pan prezident bude chtít podepsat tady tento zákon nejen kvůli jeho obsahu, ale kvůli tomu také, jak byl projednáván, protože paní poslankyně vždycky řekne jenom to A, neřekne to B. My nejednáme nikdy proti jednacímu řádu sněmovny a nejsou to žádné obstrukce. Obstrukce jsou, pokud se tam předčítá klidně jakoby něco jiného, co s tím vůbec nesouvisí, ani s tím, co prožíváme jako celospolečenská témata, což jsou samozřejmě vedle důchodu taktéž další věci, například migrace a tak dále. A pokud někdo má přednostní práva, no tak pojďme se samozřejmě zabývat tím, jakým způsobem třeba upravíme jednací řád do budoucna, ale v tuto chvíli ty pravidla jsou nastavená takto. Já rozumím tomu, že hnutí STAN jde na vlně antibabišismu, ale máme přednostní práva ještě u dalších třech aktérů, u dvou místopředsedů sněmovny, paní Dostálové a pana Havlíčka a také u předsedkyně našeho poslaneckého klubu Aleny Schillerové a ti taktéž samozřejmě mohou vystupovat. Ale vždycky se všechno bude argumentovat samozřejmě Andrejem Babišem. Andrej Babiš skutečně měl vystoupení, která se zabývala, jak říkám, věcmi, které my v České republice v tuto chvíli prožíváme, ale bylo to ve třetím čtení skutečně pár hodin. A byla tam samozřejmě i celá řada dalších opozičních poslanců. Jenom strašně mrzí, že nemáte prostor na kritiku vládního kabinetu třeba při jiných příležitostech na tiskových konferencích a neměli byste se věnovat právě věci a daným novelám, které se projednávají? Ano, ale i v řádu poslanecké sněmovny samozřejmě můžeme a v tom, jakým způsobem ta poslanecká sněmovna žije, jaký tam život je, tak kritizovat tuto vládu a nedokážu si představit, že bychom to nedělali. Naopak, my nesouhlasíme s tím, co tato vláda dělá, co připravuje pro občany České republiky, co už udělala, jakým způsobem se k těm občanům chová, co všechno, jakým způsobem pošlapává různé demokratické hodnoty v naší společnosti. Teď přece my se musíme naopak ozývat a říkat to, co se ve společnosti děje. Neopak nechat tomu jenom volný průběh, tak to já osobně bych jako poslanec samozřejmě nechtěl. A nemáme tam jenom ty, ale poslance s přednostním právem, ale dalších, například dalších desítky poslanců, kteří se k těm tématům chtějí vyjadřovat. A bohužel 34 poslanců zůstalo u toho třetího čtení viset. Někteří, kteří byli autory pozměňovacích návrhů, neměli vůbec šanci, aby vystoupili a ty pozměňovací návrhy obhajovali a nějakým způsobem přesvědčovali všechny kolegy v poslanecké sněmovně, aby pro ně hlasovali. Prosím, bohužel prostě, oni se chovají jako sekta. Pojďme to prosím posunout dál. Paní poslankyně, teď tedy novela prošla sněmovnou, ale přece jen co když se nestihne novela prosadit tím celým legislativním procesem, nestihne se to do konce tedy roku. Co by to znamenalo pro důchodový systém, například také pro předčasné důchody a tak dále? Tak zůstal by ten stav takový, jaký nyní je. Samozřejmě my jsme se touto novelou snažili vyřešit tu situaci, která je opravdu naléhavá. A snažili jsme se ji vyřešit tak, a to souhlasím s kolegou Juchelkou, parametrickými změnami prvního pilíře průběžného důchodového systému. A je to proto, že když je situace naléhavá, je nutné přistoupit k rychlým a účinným krokům. Takže když vám bude téct při bouřce do střechy, nebudete určitě nedělat nic, ale budete se snažit aspoň nějakým minimálním opatřením eliminovat ty ztráty. Takže natáhnete plachtu, přinesete kýbla, uděláte všechno pro to, abyste ty ztráty minimalizovali. A pak, až se situace trochu uklidní a zastabilizuje, teprve začnete tu střechu kompletně vyměňovat. A tak my máme nachystané s důchodovou reformou. Tohle byl první krok. První kroky k tomu, aby se situace zastabilizovala. A pak budou následovat kroky další. Zaměříme se na třetí pilíř penzijní reformy
A opozice bude mít dostatek času se s námi do toho zapojit. Do konce roku bude spoustu času na to ty věci projednat a začátkem příštího roku budou tyto normy představeny poslanecké sněmovně. Já bych tedy ráda vyzvala kolegu Juchelku z opozice, aby nám tedy přestali okopávat kotníky a zapojili se s náma do toho, aby ta důchodová reforma byla do budoucna efektivní, dlouhodobá, aby netrvala jedno volební období, ale abychom opravdu měli připravené takové věci, které vydrží na několik desítek let dopředu a které neschodí další vláda. To je mé přání a byla bych ráda, pokud by její opozice vyslyšela. Pane poslanče, slyšel jste to sám, máte tady výzvu, nemáte okopávat koalici kotníky, tak jaké konkrétně vy tedy navrhujete návrhy pro to, abyste zachránili důchodový systém, který je v deficitu podle všeho, podle dat ministerstva financí? Ano. Neokopávejte nám kotníky, tak to je úplně ve stejné dikci, jako používá paní předsedkyně sněmovny, pan minister Jurečka, kteří říkají hlavně mlčte a šoupejte nohama. Takže pokud budou jakékoliv racionální návrhy od vládní koalice, tak samozřejmě je velmi rádi podpoříme. Například na podzim, pokud tam bude, já nevím, třeba společný výměr důchodů u manželů, nemáme s tím problém. Pokud se bude s průměrné mzdy počítat rodičovská u těch pečujících v tom roce, tak jak ta průměrná mzda tam byla do důchodu, tak samozřejmě s tím problém nemáme. Ale v tuto chvíli díky zvýšeným cenám energií, zvýšeným cenám potravin, bydlení, pohonných hmot teče do střechy všem seniorům. A tato vláda místo, aby se snažila tam, jak říká paní poslankyně, natáhnout plachtu, dát tam všude okolo kýble a začít to nějakým způsobem řešit, tak naopak tu díru ve střeše ještě otevřela více ji prohloubila, aby tam jim pršelo ještě dále. A jak by podle vás ta plachta na střechu měla tedy vypadat, pane poslanče? Co tedy konkrétně navrhujete pro to, abyste zachránili důchodový systém, aby nebyl v deficitu? Tak tady můžeme se zastavit jakoby delší dobu. Ano, takže v deficitu za posledních pět let a to ve zkratce samozřejmě nepůjde, protože penzijní reforma je hlubší reforma než kterákoliv jiná. Stejně jako kdybychom se bavili třeba o daňovém balíčku, který tady je. Ty nejzásadnější body byste mohl sdělit, prosím. Ano, takže já jenom řeknu, jak to funguje v tom průběžném důchodovém systému. V roce 2017 byl průběžný důchodový systém, to znamená ten základní důchodový pilíř, v mínusu minus 3,6 miliardy. V roce 2018-2019 byl v plusu 18,6 a 16,4 miliardy. Během covidového roku to spadlo na 40 miliard minus, ale už v roce 2021 průběžný důchodový systém vykazoval minus 2 miliardy. Ano, a pane poslanče, já se vás jak byste se postaral o tyto červená čísla? Teď se k tomu dostávám. Ano. Průběžný důchodový systém má základní dva atributy, na kterých stojí. A to je demografický vývoj, to znamená, že záleží na mě jako Juchelkovi, na vás, pane Mádle, na paní Vaňkové, na všech těch, kteří nás v tuto chvíli poslouchají a žijí v České republice, kolik budou mít dětí a jakým způsobem oni přispějou takto do toho prvního pilíře, do toho důchodového připojištění. A ten druhý aspekt je ekonomický růst. A tam samozřejmě tato vláda pro něj, bych řekl, skoro nic nedělá. Máme třetí nejvyšší inflaci v České republice a minus 8% pokles reálných mezd. Vidíme, jakým způsobem v tuto chvíli v daňovém balíčku chce naopak navyšovat daně, a to i právnickým osobám, to znamená firmám. A taktéž je důležité ohledně té penzijní reformy mít na paměti třetí pilíř. Já jsem slyšel na poslední tiskové konferenci, že ten třetí pilíř vláda pravděpodobně nestihne do konce volebního období. Já bych byl naopak rád, abychom se o něm bavili, poněvadž pokud my nebudeme stíhat v tom prvním pilíři platit v průběžném důchodovém systému ty generace, které jsou našich maminek a našich babiček, tak budeme si muset samozřejmě odkládat a šetřit sami v nějakém třeba penzijním fondu, který bude garantovat stát. A tady já bych se strašně rád zaměřil právě na to, abychom mohli nabídnout všem těm dvacátníkům, třicátníkům, čtyřicátníkům nějakou hlubší perspektivu. A poslední věta, která tam je, tato vláda slibovala ústy pana premiéra Fialy a pana ministra financí Stanjury, že se nebude ta současná důchodová reforma týkat všech těch, kteří mají nad 50 let. Bude to pro ty, kteří jsou pod 50 lety. Bohužel to právě minulý týden nebo ten předminulý porušila tím, že vlastně ten zákon prošel ve třetím čtení.
Pane poslanče, já se omlouvám, já si nejsem jistý, jestli diváci pochopili tedy, co vy konkrétně navrhujete pro to, abyste opravdu zachránili ten důchodový systém, aby nebyl v mínusu, aby bylo na důchody. Tak jaké změny byste tedy důchodový konkrétně systém učil, je průběžně učinit? Prostě v mínusu pořád. Tak říkám, zaměřil bych a se bude na třetí pilíř, to znamená, aby si lidé mohli odkládat sami. Promiňte? Bude ještě hůř, očividně, podle odborníků. Že bude růst, ano, ano, určitě ano. Proto říkám, že záleží i na tom, a jakým způsobem se postavíme k prorodinné politice, aby tady jsme my všichni se nebáli v dnešním 21. století mít prostě děti a aby jsme mohli, protože ten průběžný důchodový systém, jak říkám, je postaven na té demografické složce, to znamená na tom, kdo tam bude přispívat, to znamená naše budoucí generace, to znamená mé děti, vaše děti, děti paní Vaňkové. A taktéž samozřejmě na ekonomickém růstu. To znamená, že se musíme samozřejmě vždycky podívat na to, co nás čeká do budoucna. Vždyť se během 10, 20, 30 let totálně změnila ekonomická struktura všech nás obyvatel. Máme tady nové výzvy, máme tady internet, máme tady technologie, které jdou kupředu. Paní poslankyně... Takže ten průmysl se bude měnit a podle toho se musíme taky přizpůsobit my.